do palebných pozic. Pavlin před Trávničkem, ale Michal Trávniček znovu zabojoval a vyplatilo se mu to. Velký srdcař a teď pozor. Nathan Robinson si neodpustil naprostou klukovinu. Píchl Michala Trávnička a pokud jsem dobře viděl to gesto rozhodčího Romana Mrkvy, tak to znamená trest pro Nathana Robinsona, ale nejen obyčejný dvouminutový, ale podle toho gesta jsem měl pocit, tady vidíme Michala Trávnička, který tam rozdýchává to bolestivé píchnutí. Na trestnou lavici odchází Miloslav Čermák, nebo přijel pouze diskutovat směrem k rozhodčím? Ano, kapitánské áčko na dresu opravňuje k diskuzi s arbitry tohoto utkání. Dívám se na slavnickou střídačku, kde stále sedí Nathan Robinson, ale podle mého názoru tam dlouho nepobude, protože to gesto rozhodčího Mrkvy bylo jasné. Ještě Milan Razím v rozhovoru s jedním z čárových rozhodčích